Takže OK, no tady lidi, já jsem Varl a dneska se zase ještě jednou zahráme Watch Dogs. Takže já si myslím, že se vám to bude líbit, protože konečně jednou natáčím nějakou pořádnou hru. Takže můžeme jít teda na to, tak co to ještě můžeme udělat? Hodně jsme se ještě neukázali, co to znamená chaos, jo? Taky si myslím. Tak tady uděláme pořádný parkour skill. Všechno tady rozmlátíme, ne? Koukejte na mě, já jsem idiot, 1, 2, 3 a já vám tady ukážu, co to znamená být bůh. Tak, všechny to tu zabiju. Tak. Tak. Měj utíct! Utíkáme, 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 utíkáme. Jdem, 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 jdem! Jdem! Motorka, motorka, motorka! Jeď, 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 jeď! Já jsem tady pán, hele Trump. Já jsem tady pán silnic, ne. Plane stock. Copyright na GTA 5. Noodle. Jeď, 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 jeď. A, to je další hydrant. Tak to je dobré. Já to ubere 3 body, ale stojí to za to. Tak co, musíte si pořád, že nemůžeme dělat nějaký chaos tady? Aaaaaa! Tak, tady. Я забыл. Шкода. Надо так шло. Скоро мы с нами выполнили набор, выполнили, само же мне. Просто я когда замолчу. Я вам пенсию на моему. Vypracuje. Hodila se hodla svým malým. Tak kde je auto? Bacha, jedeš šílenec! Ty vole, ta dodávka dělá ale drifty. Já tě zabiju, home. Tak. Vloupává se někomu do barávku? Ne. To je škoda. Skra. Učili jsme se auto? Tak si zavoláme nějaký. Ne, nechci výzkum. Já chci auto na vyžádání a dáme si Dungeon Mobile.
Tohle auto se mi hodně líbí, je to tak moje nejoblíbenější auto, co mám. Tohle je nějaká liška. Tak. Už liška není, jste v pohodě, ne? Už nejste v pohodě, protože jsem vám zabil, co? To je smůla, co? Tak, tady máme parkoviště. No. Já mám hodně dobrý nápad. Víte, co si vezmeme? Jo! Mini Cooper. Já mám doma Mini Cooper. Aja. Hutu. Jdem. Ježiš, to se špatně ovládá, strašně tohleto něco. Tak, stunt jsem dal právě. Když u Watch Dogs jsem stunt udělal jenom jeden, ale ten stunt byl takhle dobrý. Že jsem na rampě, jsem jel a ovládám jsem nevyločil zatáčku. A to se vzduchu otočilo. A pak spadlo na kola, a to je snad můj nejlepší stunt z toho dílku byla. Jak to jsou tam blbosti. Ale neděje se tady náhodou nějaký techtlemech v tle chautě? Ne, je to tady takový krásný místečko na techtlemech. Děkuji. Tam ty z Mini Cooperu. Ten Mini Cooper je náhodou se nezamýšlel, jestli. Když jako budeme říkat, jako, že ten Mini Cooper je stejně dobrý. No, ale driftuje jak něco. I wanna drift in Tokyo, če ne pojem. Tak, dáme se ještě nitro, krásně. Sakra, jsem zahnul, tam se má tam nebude mít úplnou radost. Tady z ničem stane. Co ani nevěděl, že jde. Zabiju vás Mini Cooperem. To už pěkně, ale pěkně na kaši už je. Prostě Mini Cooper jako. Takže já jsem tady pán, protože mám Mini Cooper, vy nemáte Mini Cooper, tak když se doháje prostě. A já jsem se právě zabil vlastní zbraní.